na to jedeme domů. Nahoře to všechno sere. Dobře jsi udělala, že jsi to otočila. Já jsem tě chtěl dojet, že se vrátíme. Jo? Ne, vůbec. Jdeme zpátky, dáme si čaj nebo pivo. Já jsem si projel hotel, to jsem chtěl. Regiment 13. To je jak je. Red Bull Romaniak nebo Erzberg, tak se jezdí Regiment 13. Ten se jezdí tady. A říkají kluci, že to je jeden z nejtěžších závodů. A oni tady jezdí až někam nahoru. Ty schody jsou lepší, jsou prudší. Klidu, nastartuj si a pomaličku přes mostek zpátky domů. Já si dám kolečko a jedu taky. Tak si nastartuj a počkej mě pod mostem.
je?